minulém dopise jsem vám psal o založení kanceláře pro uvádění románových příběhů na pravou míru. A také to, že se na nás s panem ředitelem může obrátit každý čtenář, trpí-li pocitem, že ho má autor knihy za blbce. Stačí, když nám pošle text a my mu sdělíme, jak to bylo doopravdy. Dnes přikládáme ukázku. Továrník Dubský seděl ve své přepichové pracovně a nad jeho stolem se vznášel namodralý obláček kouře. Přijal účetního slámu chladně. Za to účetní sláma byl rozčilen k zalknutí. Krev mu bušila ve spáncích a chvěl se na celém těle. Právě se dověděl, že továrník chce provdat svoji dceru za bankéře Wilda. Ještě chvíli bylo ledové ticho a pak sláma vykřikl. Jste padouch! Továrník pomalu vstal a ledovým tónem se zeptal. Co jste to řekl? Jste padouch a hnusný sobec. Vaše dcera miluje mě. A vy ženete do nešťastného manželství jenom proto, abyste penězi starého a nasmrt nemocného bankéře Wilda zachránil továrnu, kterou jste svým rozmařilým životem přivedl na pokraj katastrofy. Ale to já nedovolím. A Ivan Sláma udeřil pěstí do továrníkova stolu, až onyxové hodiny poskočily. Továrník Dubský zbledl. Kancelář pro uvádění románových příběhů na pravou míru k tomu zjistila toto. Továrník se nejmenoval Dubský, ale Mikulka. Již od časného rána pilně pracoval. Nad jeho stolem se vznášel modrý obláček cigaretového kouře. Účetního slámu nepřijal ani s jásotem, ani chladně, ale jako člověka, kterého ten den již třikrát viděl. Rozčilení obvykle ochromilo účetního slámu natolik, že byl zázrak, vydal-li ze sebe zvuk. Stabouch! Ředitel Mikulka se udiveně zvedl ze židle a zeptal se. Co jste říkal? Setapok! Sobí hlusec! To se ženem nemluje mé! Boj se růldovi! Nedolím! Nedolovím! Továrník opravdu zbledl, ale strachem ozdraví svého zaměstnance. Nakonec se vysvětlilo, že továrník Mikulka má dcery dvě. Starší Olga se provdá za bankéře Wilda, protože je do mladého, urostlého a úspěšného milionáře zamilována. Mladší Libuška se zatím vdávat nechce. Pokud by se však v budoucnu pro účetního slámu rozhodla, o čemž pan otec pochybuje, nebude stát jejímu štěstí v cestě. Jediné, co naše kancelář připustila jako původní a pravděpodobné, je obláček kouře, který se vznášel v továrníkově pracovně.